Ok, kde seš ty svině? Tady. Už jedu za tebou. Ok, hlavně opatrně. Naštěstí je to kousek. Akorát tohle auto je šíleně pomalý, Ježíši Kriste. A zatáčka. Nádhera. Ha. Díky za prachy. A kde seš? Tady někde vzadu. So this guy threatens my family and wants to meet. He knew exactly how to get my attention. Fine, I'll take the bait. OK, dostat se tam nahoru, to by neměl být problém. Vylezeme tady, hop. Vylezeme tady, hop. Vylezeme tady, hop. A ještě jednou, hop. Aktivovat. The data flows are split. There must be two CTOS boxes. Ach jo, OK, takže... To jsem nechtěl. Budeme muset dělat trošku toho hackování. Kamže to přesně jdeme? Tamhle někam. Kde je kamera? Kamera? Nějaká kamera ještě tamhle z toho úhlu? Ne? No tak. OK, takže já tam musím jít osobně, jak tak vypadá, to se mi nelíbí. OK, ne, tak tady tohle můžu odemčit do dálky, to je v pohodě. Ale tamhle, ta... Vypadá, že budu muset jít tamhle přes to. OK. Jdeme dolů, jdeme sem. Tady jsou nějaký peníze, co? Nedostupné, aha. To jsem nechtěl. Jsem nechtěl, tohle jsem chtěl. Přejedeme sem, tamhle bychom, ne počkej, co? Co nemám jak dostat? Možná takhle, tamhle, ježiš, kde to až je pro boha? Když vyjedu tady tím nahoru, tak se tam taky nedostanu. Tady tím si taky moc nepomůžu. Aktivovat tamhle. Jo, já vím, ale já se první potřebuji dostat až někam tam, do háje. Co? OK, vážně, co? To chce, abych šel sem, abych se dostal nějak tam, ale neopustil tuhle oblast. OK, já jsem možná idiot, ale jak to mám sakra udělat? Vybuchnout. Tohle mě na nic. Tohle mě úplně na nic. Ježiši Kriste, já teď cítnu, ne? OK, já se potřebuji k tomu nějak dostat, ale z dálky. A tam není žádná kamera, která by tam vedla. Co je tohle? Vybuchnout, ne. Ne. OK, tam byla ta jedna kamera, OK, to beru, ale... Byl tady ten výtah, je k něčemu dobrý. OK, dostaneme se nahoru, to je pěkný, ale co s tím? A jo, on je to tamhle.
To nenechá přes ten výtah, ale to. A nebo se to fakt dělá tady tou kamerou. Akorát musím nechat ten výtah si jet dolů. Ne, já tam, jo, možná jo, jo. Ach jo, ach jo, ach jo, ach jo, ach jo. Tak jdeme zpátky nahoru. Semka, semka. Tady vylez sem. Hik. Žiši, další tohle. Myslete si nové věci. Ok, ještě musím udělat tohle, odemčít to z druhé strany, teďka můžu udělat tohle. Musím to odemčít ještě ze spodu. Ach jo, odemčít to ze spodu. Ne. Šiši, dělej to, co... Ne. Ne. Ach jo, ach jo. Tak když po vás hra něco chce, vy to děláte, ale ona to nebere. Jak se k vám udělat tady tohle takhle? Bem. What the hell is this? Bellwether. Ok, prohledejte byt. Není tady nic jiného než tady tohle. OK, máme společnost. Ah, to bylo cool. No tak. Jsi muž daleko nebo co? Pak teď tím směrem do není, takže jdeme. A tak evidentně je. Akorát jsou úplně slepí. A pem. Sakra. A si myslíš, že lezeš. Tady je ještě někde někdo? Yep. I'm armed. Everyone get back. No tak. Myš je nějak strašně rychlá, když mířím, to se mi vůbec nelíbí. Ok, pak by měl být ještě někdo tady. Yep. A pak ještě někdo tam, ale na něj kašlem a běžíme pryč. Fajn, tak z téhle strany nikdo nejde, to je dobrý. A zatraceně. Vždycky, když se to nejmíň hodí. Vždycky, když se to nejmíň hodí. Tady bys měl být venku, to je dobrý.
Po zbraň. Tam říká uniknete, já už jsem unikl. No tak. Říkám, že jsem unikl. Ale přede mnou se něco blíží, něco nemoc pěknýho. Kam až mám sakra unikat? Sláva. All right, Damien. Let's talk. OK, to je kousek. Relativně. To by mělo být tamhle za tím barákem, ale auto by se hodilo, že jo? Neopovrhl bych nějakým autem. Díky za prachy. I když víte co? O, motorka se na tohle bude hodit líp. Tak. A sem. Kde chceš, než tady zničím celý park? Žiži, co to bylo? Sister. Why am I here, Damien? You're always so grim, eh? My God. Don't you ever loosen up? I want my partner back. Me at the computer, you in the field doing the manly work. I'm here to help you. We both want the same things. Answers. Who attacked us? And I happen to know that you've hit a wall. Yeah, I figured. So, I come bearing glad tidings. The Merlot. The Merlot? Mm-hmm. The Merlot was your fuck-up. Bullshit. You bailed on a perfectly good scheme. No one would have found out if you had just stood by me. 6-year-old girl. My niece died because you went too far. Oh, you're adorable. Blaming your family problems on me? Damien crossed the line, he made the bad man angry. What about me? What about you? You're not the only one suffering. He made me a cripple. He took everything from me. Don't you see? That's what binds us together. You got nothing I need. There was another hacker. There was a second hacker. And I know how to find him. And that may be, Damien. But you can't do it on your own. You need me. Your big problem is... I don't need you. Don't walk away. This is the lead. Thanks for the tip. I used to look up to Damien. Taught me how to ferret out weak code and exploit it. But I taught him how to do the same without a computer. People can be more vulnerable than their systems. We were a strong team. After Lena, I was done with him. I didn't waste time thinking about him. But now he's creeping back in. I need to know what he's got on the Merlot.